Ahoj děti, podíváme se na stranu 50, je nadepsána rovnice a nerovnice a otevřeme si úvodní žlutý rámeček. Tady vidím zadání grafické znázornění sestavené rovnice, řešení rovnice. No, pojďme se podívat na tuhle tu problematiku, tady na tu animaci. Takže rovnice, grafické znázornění. Tak co si pod tím máme představit? Tady máme nějaké zadání. Když k trojnásobku čísla 20 přičteme neznámé číslo, získáme číslo 200. Grafické znázornění sestavené rovnice. Takže postupně. Když k trojnásobku čísla 20, jednonásobek, dvojnásobek, trojnásobek, uh -huh, přičteme neznámé číslo, takže plus x. Mm -hmm, takže plus něco k tomu jsme přidali. Získáme, to znamená, rovná se číslo 200. Takže to je tenhle, ten celek. Takže takhle vypadá sestavená rovnice a takhle vypadá i grafické znázornění řešení rovnice. Tak 3x20 plus x rovná se 200. 3x20 rovná se 60. Tak abychom to tady odstranili, minus 60 na druhé straně, x rovná se 140, zkouška správnosti, do zadané rovnice dosazujeme 140 a teďka vypočítáme samostatně levou stranu a porovnáme s pravou stranou. Takže tady je to 60 plus 140 rovná se 200. 200 rovná se 200. Takže tady tu rovnici i s jejím grafickým znázorněním jsme vypočítali dobře. X rovná se 140. Tak to bylo jedno zadání. Podíváme se ještě na další zadání. Když od neznámého čísla odečteme pětinásobek čísla. 10, získáme číslo 100. Takže znova, když od neznámého čísla, to je x, odečteme pětinásobek čísla 10, takže odečteme minus, je to tak, pětinásobek čísla 10. Takže jak to bude graficky, je o jednonásobek, dvojnásobek, trojnásobek, čtyřnásobek, pěti násobek. Takže odečteme, ubíráme odzadu, získáme, to znamená rovná se 100. Tak a máme sestavenou rovnici, takže se pustíme do počítání. Řešení rovnice. Tak, x minus 5 krát 10 rovná se 100, x minus 50 rovná se 100. Přičteme na obě strany 50, x rovná se 100 plus 50, x rovná se 150. Dobře, a teďka zkouška správnosti. Tak z těch 150 dosadíme za x. A budeme počítat levou i pravou stranu zvlášť. Takže na levé straně 150 minus 5 krát 10 rovná se 50, takže 150 minus 50 rovná se 100. A to se rovná 100. Takže další ukázka, už to začínáte chápet, chápat. Takže x rovná se 150. Tak a ještě tady vidím, že tady bude jedno zadání. Když pětinásobek neznámého čísla zvětšíme. O 10 získáme číslo 55. Takže znova čteme, nestačí jenom jednou. Když pětinásobek neznámého čísla, pětkrát neznámé číslo, jednou krát, dvakrát, třikrát, čtyřikrát, pětkrát, zvětšíme o 10, zvětšíme, to znamená plus. 10, zvětšíme o 10, získáme, tady jsme to zvětšili o 10, takže teprve teďka získáme, rovná se číslo 55 a to je tenhle ten celek. Tak, rovnice sestavená, no a řešení této rovnice. 5 krát x plus 10 rovná se 55. Potřebujeme dostat tu desítku pryč, odečteme z obou stran, takže 5 krát x rovná se 45, potřebujeme tady odstranit násobení 5, takže to vydělíme, 45 děleno 5 rovná se 9, x rovná se 9, ale to musíme ještě prověřit zkouškou správnosti, 5 krát 9 plus 10 rovná se 5x9, to máme 45 plus 10 rovná se 55 a to se rovná 55. Takže i tuhle tu rovnici jsme vyřešili správně a pomohli jsme si grafickým znázorněním sestavené rovnice. Takže tady je ještě jednou ten přehled. No a doufám, že to v nějakém z následujících cvičení využijeme.